Blíží se začátek druhé poloviny minikárové sezóny. Závodníkům končí letní přestávka, během které jistě načerpali síly na vrcholící boje o cenné body. Poslední závody se uskutečnily na konci června v Libři a nyní se minikárové dění stěhuje na jih Čech. Úvodní závodní víkend po pauze bude specifický. Na rozdíl od předchozích let, kdy se oba jeho české závody konaly na trati v Žalticích, se letošní klání rozprostře na více závodišť. Již tuto sobotu sice jezdci zamíří právě do oblíbené Výsky nedaleko Velešína, v neděli se však přestěhují do Českého Krumlova. Po mnoha letech se díky místnímu automotoklubu minikáry vrátí do proslulé krumlovské Serpentíny. Oba víkendové závody se budou započítávat do pořadí Poháru České republiky. Bude se jednat o jeho 9. a 10. kolo. Tím však minikárový program na jihu Čech nekončí. V letošní sezóně se totiž vrací další jedinečný počin. Paralelní závod. Specifické klání, které má v této části republiky tradici, se bude konat po 6leté přestávce. A po 13 letech se vrátí na trať v Soběnově. Divácky nejatraktivnější minikárový závod bude na programu v pondělí 22. srpna. Třídenní program je určitě dobrou pozvánkou do tohoto malebného kraje mezi Vltavou a Malší. Tak neváhejte a přijeďte se na závody podívat. Bude to stát za to.